Dámy a pánové, naším dalším hostem je David Vávra. Pan David Vávra, jak vidíte, nám přines na sobě ukázat Google Glass, což jsou tyhle brýle, co máte na sobě. Měli bychom asi stručně vysvětlit, proč je máte, protože patříte mezi ty takzvané early adopter, ty, co to mají jaksi dřív než ty ostatní, ale musíte si to koupit, že jo? No, musím si to koupit v Americe. V Americe asi za 30 tisíc, že jo, zatím? Zatím je to prototyp. Prototyp, ono to pak bude levnější. A vy proto vyvíjíte nějaké aplikace? Jo, vyvíjím proto. A vy vůbec vyvíjíte aplikace, že jo? No, já jsem Android vývojář, vyvíjím aplikace pro chytrý telefony. Ano, já jsem koukal, že jste udělal třeba aplikaci Dlužníček. Jo, jo. Jo. A ona je docela dobrá, to je, když se potřebují lidi dohodnout na společných platbách, kolik kdo dluží, že jo? No, přesně, když jedete třeba na vodu s kamarádama, tak tam zadáváte, kdo za co platí, kdo platí za kemp. Prostě, a ono to všem vyrovnává, pak kolik má kdo zaplatit, kolik kdo to... Přesně. A to by se dalo dělat i doma dobře, ne? No, jasně, v domácnosti nebo pro pár třeba používají to různě lidi. No, no, byste si to mohli dělat s bývalou paní, tohleto. To je takový to, ty máš barák, já ne, čili dáš, Tomáš dá půl domku. A ta aplikace je výhoda, že ona vám to sama rozdělí. No, no. A teďko k těm Google Glass. Tak ty máte na sobě a vy tam teď něco vidíte? Teď ne, teď to je vyplý. Teď je to vyplý. No a my to tady uděláme tak, že to, co vy uvidíte, budou tady diváci vidět na televizi a vy nám to trošku vysvětlíte, nebo já se na to budu ptát s radostí. Ale měli bychom si ještě říct tak jako dopředu, teď je to ve fázi, že to teda je prototyp a co to zatím umí teď? Jo, umí to fakt hodně věcí, tak takový základní funkce, tak jsou focení, točení videa, navigace tam je. Teďko ještě mě řekněte, vidíte dobře? Vidím dobře. No, nedělá vám to tam jako... Ne, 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 vidím vás. No, že mě vidíte, to je. Jsem leta neseděl vedle někoho tak blízko, ale ne, jestli vám to tam nedělá nějaký kaňour takovej... Ne, mě to vůbec trošku znervozňuje, když na vás kouká. Jo. No ne, protože furt tam koukám, že tam něco máte, nejradši to takhle jako odcvrnkal. No a druhá věc je, čili vám to nějak rozhled jako... Ne, minimálně. Minimálně. No a teďko jsem koukal, že ty poslední, já nevím, jestli už to máte vy, tenhle ten typ, tam se ten pokyn dá dávat i mrknutím. Jde to, no. To je taková experimentální funkce. Jakože když si fotku, jak mrknu. Jo. A co když mám tik, tak udělám 500 fotek za hodinu. No ne, tak to na to bude reagovat taky, ne? Či, a dá se to vypnout? Dá se to vypnout. Dá se to vypnout. Takže bychom se od toho pustili trošku. No, no. No a vy se těma brýlema připojujete na ten tablet teď. No, na tablet, no. Tak jestli tam už bude něco vidět. Jo. Už to tam je. Tak tohle to je taky to, co tam vidíte. Vy jo, to vidíme. To tam vidím teď. Já. No. Jo. No a... Můžu si vás vyfotit? No tak zkuste. OK Glass. Teď take tam... a picture. Je to dobrý. Ale viděl jsem tam to světýlko. Ale teď mě napadlo, já jsem se těšil, že třeba jste s dámou v restauraci a uděláte takhle a představa, že řeknu OK Glass, take a picture. Ona řekne, co děláš, kreten? A co, on nám tady píše nějaký návod? Jo, to jsou ty slovní příkazy, které můžeme použít. Říct, no, no, no. Jste vlastně co dělal, protože jsem viděl světýlko. No, ale třeba víte, co mě zajímalo? Jestli půjde perspektivně to, že když já řeknu Jan Kraus, a řeknu jim, zjistím, jo. No, je tam, to tam je tam vyhledávání v Google. No. A můžu tam vyhledávat, takže vyhledám Jan Kraus a najde mi to informace o Janu Krausovi, to jde. No, ale jako zachytěj to brejle zvukově, jako, nebo co? Ještě jakoby to rozpoznávání zvuku jenom na angličtinu. Na angličtinu. Takže jako no, Jan Kraus anglicky. Český, ale musíte jako John Kraus asi nebo něco takového. No, to ne, to bude. No, a zkuste na tom teda vyhledat něco anglicky. Ale počkej, jo. Já myslel, když ten člověk mluví třeba.
Jako, že já bych mluvil a třeba bych řekl, já jsem Jan Kraus a vy byste udělal... A on by vám zjistil... Jo, takhle podle vašeho hlasu, že? No, to zatím není ještě. Jako šlo by to naprogramovat, myslím. No, ale ještě to není. Není. Ale když vy chcete něco vyhledat, tak mu to můžete dát jako slovní příkaz zatím v angličtině. V angličtině. No tak dejte nějaký. Jo. Jsem zvědavý, co budete hledat. Tak já tam pustím... Tady je takhle touchpad na straně, který to taky můžu ovládat, jo, nejenom tím hlasem. Kterým to ovládáte, jo? What's the capital of Czech Republic? Jo, a ještě mě to tady řeklo do ucha, Prague is the capital of Czech Republic. Ono teda, jako člověk si s tím žije hodně sám. No, protože, to jsem si všiml, jednak mám to oko lítá nahoru, takže ono to chvílema vypadá, že člověk zešílel, ale na druhou stranu, i tohle, jak děláte, tak to vypadá trošku divně, že jo? S někým mluvíte, já myslím, že to bude mít určitou eleganci. Rozumíte, že tím ochromíte třeba tu partnerku nebo toho partnera a ono takový, what's the capital, tak je to... Asi ne, v každý situaci je vhodný to mít na sobě. No, vypadá to, že člověk je fanda na zeměpisný údaje, ale... No a co ještě, dá se poslat mail třeba? Taky no, SMSky. SMSka? Taky no. Jako rovnou z toho? Nebo volání. Jak volání, jako na hangout nebo kam? Taky videohovor, to znamená, lidi vidí přesně to, kteří jsou s váma na tom videohovoru, tak vidí přesně to, co vy vidíte vašima očima, to je zajímavé. Že vy jim posíláte váš obraz, jo? Ano, že třeba jedu na snowboardu a přitom jakoby někdo může sledovat, jak já jedu na snowboardu mýma očima. No ale on to sleduje na svých brýlích nebo na televizi? Může i na svých brýlích, když má brýle. Jo, že všichni pak budeme... Takže teď jsme všichni na mobilech a přijde fáze. Ne. Google Glass! No a tak tam puste obraz, co vidíte teda. Jo, tak já zkusím natočit krátký video, jenom 10 sekund, jo. Dovolujte no to delší neumí asi, ne? Umí. No tak vypadá to, že vám někdo vypaluje oko teď. OK Glass. Record a video. Tak, zamávejte do kamery. Ale jo? No. Jinak je to trošku sekaný, ale to je tím přenosem. Já to tady vidím úplně plynule. Vy to vidíte plynule, my to přenášíme Bluetoothem nebo čím, tak to ono trošku, trošku... Jako a uvidíme to teda. Můžu to pak nazdílet někam jako na sociální sítě nebo tak? To můžu rovnou z těch brýlí. Pak jo, řeknete OK Glass. A to teda, jako ale to nějak vyřešej nebo co? To se bude celý večer spokojeně ozývat OK Glass. OK, ne. Jakoby je to spíš na použití... Nebo v hospodě 30 lidí najednou OK Glass. OK Glass. A bude si říkat, tam všichni glasujou. No ale můžem vidět to video třeba, co jste udělal? Můžu, no. Já tady takhle můžu jako přepínat. Tohle teda fakt není dobrý třeba před někým, protože vypadá to, že člověk zešílel, opravdu. Ne. To je prostě nová technologie. Já vím, no. Za chvíli to bude normální. Just tak now, jo. On tam teď, píše čas, kdy to udělá. Teď se pouští, už to jo, už to jde. Ale tady je to sekaný, aby to vidíte plynule. Já to vidím plynule, no. On to tady je taky velký, takže on s tím má oničku. No a co ještě s tím jde? No, umí to třeba překládat, to by se tady mohli udělat demonstraci. No tak uděláme. Vy tady totiž v šuplíku máte německý nápis. Tady, jo. Tady, no. To jste sem dal vy, ne? No jo. Protože já si sem německý nápisy nedávám. Achtung, kein Winterdienst, by si sem nikdy nedal. No a vy to jako načtete a on to přeloží. No, tak to vyskočí. Ale jak jako? Rozpozná to ten text v tom... A vy chcete, abych to teda držel? No, takhle to ukažte. A vy řeknete teda... OK Glass. Jo. OK Glass. Translate this. Naučte se s tím druhým bokem koukat někam. Ty blá. Dobrý, co? Chcete si to půjčit? No.
Já si to chci půjčit. Ježiš. Hockey glass. Get directions to home. A to je ke mně domů, ale... No, teď já to chci vidět! On mi říká, home, what is JavaScript? Jo, mám to! No, podívej, má! Jo, tak to půjde krást, to má cenu. A ukazuje to, kde zrovna jste třeba? Když to sdílím někde, tak jo. Jo. No a tady je to vidět výborně, to je pravda. A vlastně jenom, když tam člověk dá to v oko teda. No, no, normálně můžete dívat jakoby rovně, no, ale... můžete, oni nám očaři řeknou potom. Ne, tak to je pozoruhodný. No a kdy to bude jako k mání? Nevíte? To se pořádně neví, no. Není nic oficiálního. Jakoby zatím je to jenom, testuje se to v Americe pro vývojáře a tak. No a vy to takhle testujete taky? Taky, no. OK, glass. Jan Kraus. A to ještě musí zapracovat. Já to zkusím no sám. No tak zkuste to sám. Jan Kraus. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden. Naschledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek, a pokud se budete dívat, bude to hodně prima.